koupa po metro. Nedám si klobouky. Nedám, nedám. Raději musí být přísno. Já si nám je nevrátíš, proměníme tě v peseřka. A taky se nemůže být prodívat. To jsem celé. Radši mě proměníte v brundibára. Tomu jsem vždycky záviděl, že si může lítat z kytky na kytku. No. Nejste mi náhodou od komediantů. Co? My jsme pindruše, víš? My jsme pindruše. Spíš jste kluše, ne? Kdy jste sem vlezli? Poprosili jsme bránu, ona se otevřela. Jo, slyšeli jsme, že umíš vypěstovat nejlepší jablíčka na světě. Jo, chtěli jsme je ochotnat. A kdo pak vám to řek? Mravenci. A bosy a bodlináči. Vy jste mi pěkně vykutálený střepatice a pochutnali jste si. Jo. Máš je šťavnatá jako vraní kráka. Jo. Kdybyste za mnou přišli a pěkně poprosili, dostali byste jablek, kolik byste chtěli, dej. Ale to se nedělá spáci. Mě taky. Kapka do kapes. My už se neuděláme. Ale když nám vrátíš klobouky, tak ti splníme všechno, co si budeš přát. Jo. Já žádný přání nemám. Akorát jedno a to mi vy dvě stejně splnit nemůžete. Můžeme. Ale si vezměte klobouky. A co by mi byly akorát tak na strašáka do zemi. Práskneš mi o zem a všechna přání se ti vyplní. Vyplní. Jo. A teď ti jdeme otrhat blumy. Jo. Mňam. Odmalaš se se. Střapatice jedny. Střapatice. A kuňkat ještě víc než ty. No. A já pořád, že mi něco chybí k blaženosti, no, co? Dejte co? Stejskala se nám, neviděli jsme tě celou věc. Já, od včerejška. Já ti přišla návštěva. Pořád jenom dřeví v tom svém doškovém hradě. Nevytáhneš paty. Ty našlo by se tady, dětku, něco šmakovnější? Já tebe našlo. Zlatíčko, tamhle ve sklenici je sušené skrývánčí vrzání, posluš si, k bramborám je to jedna báseň. Zavrzat si můžeš, dětku, sám. No tak, no. Ty umíš jenom bručet. Neměl jsi tady křížaly? Ale to je kozí písk, než po něm ještě jedovatější. Ale tak přestaňte mi tu šmejdit. Všechno mi přeházíte. Jste horší než v země přesení. To už je to nějak nedochlivý, co? Dostanete čaj s medem. Když si tam hezky kecnete, ani se nehnete. Tak, tady máš. Pobrindala jsi mi podlahu, pan Prlice. A tak se mi zdá, že nás tady už nemá. Ale mám stejně jako vosy v rukávu. Tváří se jako, aby nás chtěl vyhodit, veď? On by chtěl, ale netroufne si, netroufne si. Teď na to, a na koho? Když vyšle, ať je cíle. Na všichni si pýtel padanče, Dám holubičky, dám, ale na noc loučenou. Až se uráčíte odtrčet do lesa, dostanete každá pokornou tu. Jinak byste mi tu dřepěli celou noc a na mě leze spaní a nejsem žádné noční ptáče. Co nejsi můžeš být? My pro tebe uděláme všecko na světě. Křivec, palivec, peprnice, čertice, čupřice, čapířice. Že to ale dědoušovi sluší, co jo? Jak mi lekroutí očima. Teď už na tebe spaní neleze. Ne. Ty nám dáš křížaly a budeme je spolu chroustat celou noc. Půjde. Křížaly mám v kapse. A když jsem vír, tak žádnou kapsu nemám. No, to dá rozum. Jseš nejhloupější ze všech pindruší. Slabasiček užije pindrušet. No, za tenhle ten kousek si zasloužíte odměnu. Tak málo. Měl
Měli jste přijít dřív. Předběhl vás Hejkal, znáte ho? Ten Haša Šíra? Jo. No ten. Hejkal mi tu tak lítostivě, že jsem mu dal všechny křížaly, co jsem nasušil, bude křoupat až do Vánoc. No, kdybyste ho poprosili, možná, že by se s vámi rozdělil. Ten nám je dá, i když ho...